Roman Pokorný je hostem dalšího On Air. Dobrý den, vítám vás tady. Zdravím. Co jste cestou sem poslouchal? Nic. A naposled? Rádio jsem poslouchal, vlastně Český rozhlas plus. Ten mám tak zapnuté, nic jiného neposlouchám v podstatě. A když jste se takže nic jiného? Nepouštíte si hudbu desky vůbec? Jaká byla no v autě jo, ale tak většinou takový, no, dost, dost, toho jazzu. A pak v e, občas dostanu jako chuť na nějaký ultra heavy metal. Jako. Vážně? No, no, Co třeba? No, no různý prostě, co, co, tam mám, ale nevím, jestli se to počítá do metalu, jako mám tam takový to P.O.D. a já nevím, nějaký tyhle ty, když jsem jezdil ještě freeride na kole, jak jsem poslouchal tady ty kapely, jako no. Aby to šlo pěkně jako do pedálu, to tempo. A, a, jako, uh, tak občas chytím takového nerva, že si to musím zapnout. A to mě baví. Jako no. Ale ten, ne pořád, samozřejmě. To mi trochu překvapuje vlastně, vzhledem k tomu, že ta kytara a ten styl kytary, na kterou hrajete, k tomu se taky dostaneme. Uh, a vlastně vybavení je takový dost dřevní, že se vracíte k těm, k těm, uh, k těm počátkům toho, jak se vlastně ta uh, kytara elektrifikovala versus teda POD, to je úplně opačný extrém, bych řekl. Co vás na to baví vlastně? Právě, že to je ten opačný extrém? Ne, mě tam baví ta energie. Prostě takový to... Mně napadá slovo, které nemůžu použít, ale jo, že to, je, myslím, je, myslím, to má takový jako koule a ně, nějakým způsobem mě to uvolňuje. Tak já jsem vyrostl na Hard Rocku, jo, tak... V podstatě moje nejoblíbenější kapely byly já nevím, Led Zeppelin a, uh, Black Sabbath, ty jsem miloval úplně, že? A takže... Mám k tomu blízko, a někdy mám chuť si to i zahrát, jo, <laughs> ale... Jeden... Ty Blexabad nebo ty P.O.D.? Ne, tenhle ten jako jo, torčí styl, jo, jako kytarový si zahrát, ale... Jo, baví mě to, no, zkrátka ne, není mi to úplně cizí, jo. Vy jste ale začínal s bicíma, tak ne s kytarou. Kolik vám bylo let, kdy jste vlastně začal hrát na bicí? Já jsem začal strašně brzo, protože dědek hrál, tata hrál, jo. E, byli takový venkovský muzikanti. A já jsem, jsem, začal brzo, jako možná až extrémně brzo vnímat hudbu. A ty bubny mě přišly takový nejlíp použitelný. Jo? Že vlastně to byly paličky a do něčeho se mlátilo. <laughs> Takže cestou nejmenšího odporu jsem jako zvolil ty bicí, no? A potom už mě nutili, jako tata už od nějakých, já nevím, těch sedmi, osmi let už mě nutili hrát v té kapele rodinný. To jsem úplně nesnášel, protože se hráli takový tři na tři, jo? takový, že tři lidovky a tři nějaký populární písně, typu tam, kde kdysi byl Babylon. Od povlacha, po Vlacha, prostě. Ano, přesně. Takže mě to úplně teda nic moc jako neříkalo. Já bych bejval třeba hrál katapulty radši. jasně. <tějí> no takže kdo byl váš bubenický vzor tehdy? Byl to teda spíš jako Bonham nebo František Ringo Čech možná tehdy? Franta to nebyl. <tějí> I když bych mu to možná mohl jako... Ne, ne, Franta to nebyl. Byl to, v každém případě to byl Bonham, Cobham, Později to, to byl Steve Coupland, ten mě úplně uhranul, to mě tak strašně bavilo, takže tak, takovýhle prostě bubeníci, ale bylo jich samozřejmě daleko víc, jo, mně se líbil i Ringo Start, já když jsme u toho, protože Beatles to byla taková písničková kapela a líbí se mi dodnes, teda Beatles, i Stounik. No, vy jste ale bicí údajně opustil, protože když jste přišel na internát, tak tam prostě by to byl rámus a nešlo to, tak jste napřed se chopil basy, potom kytary. Bylo to takhle, oplakal jste ty bicí? Jo, a oplakávám do dnes. Vážně? No, jakože kolikrát jsem měl třeba chuť říct jako spoluhráčům třeba Badimu nebo jiným klukům, co se mnou hrají, Jirkovi, Slavíčkovi, říct prostě, jestli bych k němu mohl chodit na bicí ale je mě to už jako trošku žinantní, teda jako v mým věku, ale, ale, chybí mi to, fakt. Chybí mi to a rád bych se k tomu někdy jako rekreačně vrátil. Jo. Takže neusedáte za bicí, tak jako když máte chvilku třeba před koncertem? Nemám bicí a nemám ani na to prostor, protože mám mrňavý byt a mám mrňavou chatičku na Sázavě. A, vicí. Tam, a A, jedině mrňavý <laughs> vicí, anebo, nebo ty elektronický, který se mi zase jako úplně bytostně nelíbí. Jako jo. A ta první kytara, kterou jste si koupil, prej stála 150 korun. To byla akustika nebo elektrika? Já jsem si ji nekoupil, mi koupila máma uh -huh. a já jsem chtěl saxofon. Aha. Takže kytara byla až takhle čtvrtá volba třeba? I, jako a, té jo, pak, pak, trumpeta a já nevím, co si je, tak mi bylo řečeno, že saxofon stojí u Lidla 3000. A že mám smolíka, takže máma říkala, podívej se, tamhle něco za 150 korun. A říkala, no, kytara, no, tak jo. Tak mi koupila tu kytobláková, ta nejlevnější překlišková kytara, která neměla ani hmatník z dřeva, to bylo jenom natřený černou barvou. Aha. Ale na začátek to stačilo, protože já jsem stejně prtu měl a to už mi bylo 15 let podotýkám, že jsem začal docela pozdě. A tak jsem Samozřejmě začal takovýma těma rifama, že jo, smoke on the water a nějaký plastiky a DG 300 seřům a takový. Protože to bylo strašně jednoduchý. No, tak, takhle jsem začal na kytaru. A tím, že ta kytara vlastně nebyla úplně dokonalá, bylo to pro vás potom výhoda těžko na cvičišti, lehko na bojišti? Ne, já jsem tenkrát vůbec nějak systematicky necvičil, nebo jako, že bych měl představu o tom, jak mám hrát, a to jsem neměl. Já jenom, co, že jsem si to zahrál tak nějak, pak byla dlouhou dobu e, taková pauza, kdy jsem vlastně jako se o tu kytaru ani nezajímal. Pak začaly nějaký ty čundry a až s těma trampama vlastně jsem začal jako učit ty, ty, složitější akordy, Setminkový. septakordy akordy přesně a ty zmenšený a tak, takže se, s nima, díky těm starým swingovkám vlastně tramským jsem začal tu kytaru víc jako mít rád, jo. A potom teda, potom přišlo období, kdy, kdy jako jsem pracoval v uměleckých řemeslech, jsem dělal uměleckého štukatéra a jako víceméně jsem nevlastnil strašně dlouho, já jsem neměl vlastní kytaru potom, jo. Protože tam tu jsem prodal v Českém Krumlově, ne, v Moravském Krumlově, cigánům za, i za zpěvníkem za 300 korun, což byla raketa, viděl jsem na to. A pak jsem dlouho neměl kytaru a půjčoval jsem si to od svých holek, jo, se kterým jsem chodil. Která měla kytaru, tak s tou jsem chodil a půjčoval jsem si nástroj. No a potom až můj kamarád Marcel mě říkal, hele, kapela v Brně schání kytaristů, jmenují se Rio. A ty tam musí žít, protože oni mají perfektní vybavení. Oni měli syntiáky, aparaturu a tak, což bylo úplně v té době prostě něco. No a tak jsem si od něj počil kytaru a nějakou Galaxisku nebo co to bylo a začal jsem hrát v té kapele Rio a tam vlastně nastal takový zlom, protože já jsem měl potom nějaký problémy jako s játrama, ať si nikdo nic nedomýšlí, jako jo, prostě tak to bylo, jsem měl takovou vrozenou jako věc. A oni si vzali na záskok jiného kytaristu. Já jsem byl týden v nemocnici. A já jsem přišel a ten kytarista uměl noty, měl vlastní aparát, Fender, měl kytaru, stratokástra. A oni říkali, no, my nevíme, jestli tě teda vezmeme zpátky, protože ty na všechno jako sereš, jo, jsi takový jako, že furt nějaký holky čundry, jo, nemáš vlastní kytaru, aparát, ti musíme všechno půjčovat. A tam se to člověče zlomilo. Já jsem se prostě naštval sám na sebe, že jsem takový nihilista, a začal jsem si šetřit, do roka jsem našetřil na originál Fender Stratocaster, made in USA, jo. Kolik tehdy stál? Já jsem platil 24 tisíc korun, jo. A bylo to někdy v polovině teda 80. To je raketa, no. No, raketa. Za to bylo auto. No, a ještě mě k tomu přišel teda Shure SM850, a takový HAL Alesis, mikrover mm -hmm. se jmenoval. To všechno přišlo na celnici do Znojma, protože jsem si myslel, že ve Znojmě to bude jako lepší než, než jako, nebo domáčtější než v Brně, ale nebylo. Tak potom, když jsem normálně otevřel ten futrál a taková ta typická to aramo, fendrovský aroma, tak se srmaj rozplakal. Jo, protože, a pak se na to chodili dívat procesí, To nebylo norma. Jo, ty jsi si prej koupil, ukaž to. A teď se to otevřel. Kucí ty vole, ani jsem na to nemusel zahrát. <laughs> Už jsem byl <laughs> slavný. Vy jste potom v roce 91 nastoupil do uh, orchestru Gustava Broma, což byl největší big band, vlastně číslo jedna uh, v Československu. No a předtím byla teda skupina Rio, to začal jste hrát v 15, takže po a mezi Gustavem Bromem bylo ještě něco, nějaký kapel, jenom ty čundry? No, v podstatě ten Brom, abych to vysvětlil, já jsem nikdy nebyl členem orchestru. Já jsem hrál se všema solistama, čili ve všech kapelách, to bylo komický, nejdřív mě objevil Ginter Kočí, to byla fantastická historka. Když jsem přišel domů, jo pozor, dal jsem si inzerá do novin, že vynikající jazzový kytarista schání spoluhráče značka kvalita. Značka, značka ideál. Kvalita, no. ale, to, ale, to, napsala moje žena. Já jsem o to totiž nevěděl, ale vyšlo to jako, že u Jindera. Jednou v letě jsem přišel domů a Zuzana říká, to byla moje první manželka, ale čeká tady na tebe nějaký pán, takový zvláštní. Přišel jako to, jako a čeká na tebe v obýváku, tak jsem tam šel a tam seděl Winter Kočí, vynikající saxofonista zvaný taky v, v v Brně moučný červ, že byl výrazně bledej, jako vždycky. A Ginter normálně přišel, nepřišel za saxofonem, ale s příčnou flétnou, protože jsem asi nechtěl tahat s tím kufrem. A říká, hele, tak tady máme ty noty, zahrajeme si třeba Willow Weep For Me. A to koukám, ale už jsem v té době jako to, tak jsem hrál, jamovali jsme asi tři hodiny. Mezi tím, jak jsme džemovali, se Gintr, uh, Ginter, protože mu bylo neustále teplo, tak se svlíknul do trenek, což byla neuvěřitelná podívaná. Tam jsem pochopil, proč moučený červ, jo. Protože on byl i takový neforemný, jo. Ale Ginter to pak položil, dopil si to kafe a říká, čeveče, ty hraješ líp jako kašuba. A to bylo pro mě obrovský vyznamenání, protože Kašuba byl tenkrát takový ten nejlepší jako brněnský hráč. Takže jsem začal s Ginterem hrát, pak už mě pozval do kapely, já jsem trpěl strašnýma trémama. Měl jsem průjmy, prostě bylo mi nablítí, <laughs> strašně jsem se styděl, ale otřesně. Takže, ale měl jsem i výpadky z toho, že si pamatuju, že jsme třeba hráli na festivalu nějakým, měli jsme všechno nacvičený s partou a já jsem třeba vynechal střed prostě polovinu formy. A kluci na mě koukali teda, protože to byli dobrý muzikanti, jak hráli se mnou. A říkali, ty vole, tam nehrál střed vůbec? já jsem to nevěděl. Protože tak ta tréma na mě působila. Jo, prostě. A to teď už samozřejmě mě je to jako uprdele, ale tenkrát jsem to bral tak strašně, jsem chtěl tu muziku, aby byla perfektní, že... že to, zapomínal hrát. Že jsem zapomněl rád. <laughs> Vy jste zmínil ten jazz, my jsme to vlastně trochu přeskočili, protože to byly teda ty Black Sabbath, Led Zeppelin, uh, samozřejmě Chundry a Tramping, ale někde jsem četl, že pro vás zásadní deska snad vaše první LPčko bylo antologie Blues, kterou tehdy vyjel Suprafon, ze kterého jste načerpal tehdy ten Muddy Waters a tady tyhle vzory. Jak jste se vlastně, jak vlastně jazz skřížil vaš, vaši cestu? To šlo všechno souběžně a těžko se o tom mluví aby to někdo pochopil tak, tak, jak to bylo, protože já jsem blues měl rád už v podstatě od děcka, kdy mě máma kupovala LP a právě mi koupila tu antologii blues 1, pak antologii blues 2, potom vyšla tady taková soulová deska nebo Readman bluesová Černá galaxie, to bylo dvou LP, tam, tam jsem slyšel prostě Stevieho Vondra a tyhle, ty. to šlo jako současně, a pak jsem jako cítil podvědomně, že mě to táhne do toho jazzu, ale v podstatě to bylo legrační, protože já jsem tomu jazzu vlastně ještě nerozuměl. Takže pamatuju si, když jsme byli u Zubaře s mámou, když vždycky koupila nějakou desku, abych teda tam šel. A jednou takhle, to, to bylo v Brně někde, myslím, že v Černých polích, tam byla prodejna prostě sufraponů. A já jsem tam spatřil na normální desku. Nádherný obal, black coats from underground od Vintla Marcelise. Jo. A mě to fascinovalo, ale nechápu proč, jo, protože jsem byl jako děcko. No a teď jsem si to dal na ty sluchátka, na ty příšerný, co tam vždycky byly, takový ty šedivý. A poslou... Většinou nevoněly ty sluchátka. Ne, ne, nevoněly. <laughs> a nehráli ani nevoněly, byli prostě na prd. Tak jsem to tam poslouchal a teď jsem jako vlastně vnímal, že to je něco, co mě oslovuje, ale vůbec jsem tomu nerozuměl. Jo? Takže přesto, ale přeze všechno, že se mě ta deska vlastně jako by na první signální nelíbila, tak jsem si řekl, tak mi máma koupila a pak jsem k ní dozrál a fakt až po letech třeba, asi po osmi letech teprve jsem to ocenil, že to je jedna vlastně z nejlepších de desek prostě moderní historie jazzu. Jo. Vzhledem k tomu, že jste vlastně prošel taky tím trampingem a country, nezačal jste najednou na to pohlížet, jak se říká, takový to maha-maha, že to je vlastně takový to obyčejný jako to, to, jako brnkání versus ten jazz, který vás začal oslovovat. Nezanevřel jste? Ne, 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 tak tam je... My už jsme takový boje vedli tenkrát na Oslavce dávno, jako protože eh, já jsem spíš patřil do té hon, honorace trampský, kde eh, jako nějaký bratři nedvědí, nebo tak to tam neexistovalo. To, to, by dostali ty lidi do držky, kdyby to začali hrát. Jo? Takže hál se hlavně Rivola, jo, Miky, Aby, pak se hrál Kapitán Kid a pak se hráli starý swingovky, jo, čili setleři, červánek prostě a tak. Takže já jsem nik, nikdy ne, nehrál snad v životě stánky nebo něco takového, A i když nechci vůbec tvrdit, že to je nějaká méněcená hudba, v žádném případě, ale rozumíš ty texty jako ve stylu tabákem čpěl vyplivnutý hlen, Jo, nebo nechat dneska do hospody, nebo budeš někde v koutě blít, tak to jsou texty aby ho rivoli. a to nám bylo strašně blízký, protože už jsem kouřil o 14 a teďka, píčo, toto. Jo, my jsme byli jako úplně, já si vzpomínám, že jsme stáli taková ta partička, už jsme měli ty americký hadry, že jo, prostě parkerek prostě čepice a to, kalhoty a šla, šla, šli kolem takový ti Trumpové, to bylo v Brně na pátém nástupišti, jo. A my jsme tam stáli taková ta banda jako a kolem šli Trumpy ty liščí vohony, klobouky, kostkovaný košile, jo. A říkali nám ahoj, ahoj. A kamarád říká, co mi zdravíš, mě znáš, píčo? Jo, a takhle <laughs> asi nějak to bylo. Což jako není nic hezkýho, ale tenkrát prostě byli jsme jakový machři, no. jako machci, no. Vy jste taky v roce 92 potom založil svůj první kvartet ještě s Petrem Dvorským a Jiřím Slavíčkem. Pak se z toho stalo trio vlastně v roce 97. Kdy jste dostal chuť mít to vlastní jazzové těleso, které ponese i vaše jméno? Nikdy. Jako někdy, ještě bych to poopravil, jestli můžu, že to byl peťadorský Marek Patrman, který teď už žije trvale v Belgii, a Standamácha, prostě vlastně pianista skvělý. A založil to Marek Patrman právě tu kapelu, on byl z Opavy a já z Brna, a pořád jsem plakal a stěžoval si, že teda přesto, že v tom Brně hraju s Jaromírem Hniličkou, s Pepou Audesem, s mírem Bártkem, prostě se všema těma nejlepšíma muzikantama, tak jsem pořád plakal, že jako ty Pražáci že to mají lepší a takový jako to. A Marek se prostě už jednou naštval a říkal, hele, máme koncert v Opavě. Tak jo, no, tak dobrý, no. A Domluvil jsem to s Dvorským a ze Standou Máchou bezvadný. Bylo to ve vinárně u Přemka v Opavě a měl jsem úplný šok, protože jsem přišel k těm dveřím a tam byl velký plagát Roman Pokorný kvartet. tak a jsem říkal, proč můj, jako já jsem byl o to staral? jo. A on říkal, no hele, jsou to tvoje písničky, tak je to tvůj kvartet. A od té doby jsem vlastně už byl lídr a nikdy to jinak nebylo. Takže za to mohl ten, kdo napsal ten plagát? Možná. <laughs> jo, ale, ale, Marek se mnou hrál potom ještě dlouhý roky, pětě taky, sta, standa a občas se zase k sobě vracíme a tak. Je to takové takový přátelství jako hudební. Jak vlastně vzpomínáte na ty 90. roky na jazzové scéně v Česku, v Československu, kdy tehdy vznikaly kluby jako Agarta, do dneška úspěšné a tak dále? Je, je... Bomba. Prostě pecka. Jo, to všechno, co k tomu patřilo, jo, prostě Tenkrát se, sem přišli spousta Američanů, nějak se říkalo, že nějak 30 tisíc Američanů tady žilo v Praze trvalé. Já jsem se přestěhoval na trvalo do Prahy až někdy v roce 98 sice, ale celý 90. jsem v podstatě byl v Praze. Jo? Takže to bylo úžasné. Ty kluby, jako jsme hráli třeba dvojáky, trojáky denně. Jo. Jsem v té době měl vlastně nejlepší kvartet tady. Jo. Jako super. Ještě Štěpán Markovič, kvartet tam taky, tam hrál bady. tam hrál buddy, Robert Balcar a taky tam mácha na piano. Buddy zbořil, jenom dodám. Jo, Buddy zbořil. Ano, já samozřejmě. <laughs> to, no, takže potom jsme se ještě taky k sobě často vraceli, s Robertem jsme měli trio s Badym. tak nějak prostě pořád jsem se motal vlastně kolem těch, kolem těch vybraných jako muzikantů a vždycky jsem si pečlivě vybíral spoluhráče, aby byli na vysoký úrovni. Vy jste tehdy taky pozbíral poměrně hodně cen, jazzový a cenu na Trenčínském jazzovém festivalu. A bylo jich celkem hodně. Máte nějaké, nějaký zvláštní vztah? Nebo to pro vás vlastně neznamená nic? Je to nějaká udílí to časopis? Vůbec nic to neznamená. A musím říct, jak i proč. Protože ve směs jsou to lobistické záležitosti. Je to tak dodnes a ty ceny už v podstatě tak strašně devalvovaly, že chlubit se tím, že dostanu nějakýho anděla, prostě naprostá nehoráznost. Toho máte samozřejmě taky teda? No toho mám taky, ano. ale nechlubím se s ním. <laughs> jo, a jako prostě je to tak, no. Když vidím, že třeba, uh, ty, že, že, dostávají ceny, furt ty lidi, ale pozor, to není, to není tak důležité, jako, že jsou pod stejným vydavatelstvím. Tak je prostě evidentní, když první tři místa obsadí uh, desky jednoho vydavatelství tak je to minimálně kuriozita, na který já nevěřím moc, prostě jako, že by to byla náhoda. A za další, e, nikdy jsem tam neviděl, byť v těchto nominacích, e, album nějakého umělce, který si vydává desky sám. To si všimněte, to je taky další kuriozita. Takže já si myslím, že to je úplně prostě jasný. A já jsem v té době kopal za Artu a prostě No, co k tomu mám říct? Dostal jsem ceny, myslím si, že jsem si je i zasloužil, ale byly, byly tady i jiný, jako jo, třeba ja, pro mě jako jakýkoliv ocenění je prostě nesmysl. Ať si každý o tom albu udělá svůj obrázek, pustí si ho a ocení si ho sám. Proč má být nějaká komise, která řekne, jo, tohle z je člověče dobrý, jdou spolu na pivo a řeknou si, hele, podívej se ten... Karel pospíšil, udělal docela dobrou disku, tady si to vem, mu ti to posílá, tak, tak mu to hodíme, viď. No. Takhle to funguje prostě, po haluzi. Vy jste taky na, v 90. letech jel několik turné po Americe. Já myslím, že v roce 99 jste měl snad úplně první americké turné, které bylo úspěšné. Jak se tam vlastně na to dívalo tamní publikum? je to kolebka jazzu, přijel tam muzikant ze střední Evropy, nebylo to pro ně nošení dříví do lesa, nebo vnímali tam, že ten jazz se u nás hraje trošičku jinak než u nich? No, jako to celý vlastně bylo přes artu taky a nějak to zaštítila prostě ambasáda ve Washingtonu. Měli jsme tam všeho všudy vlastně jenom tři koncerty, pokud si dobře vzpomínám. V New Yorku ještě ve staré Needing Factory, která už dnes neexistuje, mám pocit, bu nebo nevím a tam bylo na nás asi devět lidí a z toho prostě asi polovina emigrantů, teda přistěhovalců z Čech. Potom ve Washingtonu jsme měli dva koncerty, ten jeden na ambasádě byl opravdu plný, ten byl vyprodaný, a pak ještě v Baltimoru. Jo, jako bylo to, bylo to fajn, pro mě to samozřejmě bylo, jel jsem tam s vykulenýma očima, že jo, chtěl jsem vidět New York a tak dále, a Líbilo se mi to, bylo to docela náročný, protože jsme byli ubytováni různě po, po, těch našich krajanech, jo, prostě po jejich domácnostech a tak podobně. No, ale bylo to fantastický, že byli jsme v Bílém domě se podívat a tak dále, dokonce jsme byli i výdelně jako prezidentské. Tam nás pozvali na vobě, tak jsem viděl, jaký, jak se stravuje prostě americký prezident. A jak se stravuje? Hele, do, velmi dobře. <laughs> bylo tam strašný výběr. Od ryb, prostě, což, což u nás je docela vzácnost, jo, prostě různý druhý ryb a prostě veškerý masa, prostě vegetariánský jídlo. Jako bylo to, bylo dalo to, by se na tom přežít prostě. Dalo by se na tom žít jako celý život. No takže takhle to bylo. No. Já jsem já jsem vlastně tenkrát to úplně zase nejlíp nestrávil, protože New York v té době na mě působil strašně temně a taková temná energie, že jsem si říkal, tak sakra, tady, tady bych fakt jako žít nechtěl, jo? protože to na mě působilo a jsem docela jako senzitivní člověk na, na, ty, na ty energie a, to, a to, to jsem byl takový úplně... A zajímavý, že jsem byl natáčet album Brooklyn Session po letech tak to bylo úplně jiný město. To se tak strašně změnilo. Ta karma byla úplně někde jinde, Tak jsem si říkal sakra, tak teďka bych tady klidně bydlel, Takže ono záleží možná na tom na té atmosféře, taky na počasí, že jo? když tam přijedete a je tam šedivo a prší, tak někde v tom Brooklinu no to, to, to není to úplně útulné jako místo, no. Ještě ale vezmete po hudební stránce, jaký je podle vás hlavní rozdíl mezi evropským a americkým jazzem? Dnes už malej. A co byl větší teda? V čem byl? V čem to spočíval? Byl obrovský z mýho pohledu, protože já, když jsem měl nějaký český alba, nějakého toho Karla Velebrýho a těch, těch, starých pardů, který jsem měl teda moc rád, jo, pro to, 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 Tony Viktora, to byl zemitejch týpek, jako furt cigárem, furt se prostě popíjel červený vínečko. Ale ta jeho hra byla taková, abych to přiblížil, tenkrát jsem začal cvičit nějak víc témata Charlieho Parkera, jako Donalí, prostě Scrapple from the Apple, Anthropology, no prostě tyhle ty témata, které si myslím, že jsou pro jazzového muzikanta naprosto stěžení, protože jsou to nejenom, že to je hudební téma nebo písničkový téma, ale zároveň je to fantastický prstový cvičení. Takže já to v pod, podstatě obehrávám furt do dneška. Si to vždycky zahraju nějaký to téma, rozeberu si trochu harmonii a beru to jako cvičení. A když jsem se na to ptal třeba e, na jazzové dílně ve Friedlandu, právě toho Tonyho Viktory, tak mi říká, no takovýhle věci vůbec kytaristé nehrajou. Říkáme, jak to, že to nehrajou? No to se nedá zahrát. Jo, prostě oni pro mě prostě měli tu úroveň nastavenou jinde. Jo, naučili se jako nějaký, nějakou tu harmonii a tak, ale bylo to takový jazzový písničkaření, no. a v té době si vem, jako co bylo v Americe za střelce, jako, jo. V té době už Miles Davis, jo, John Coltrane Wes Montgomery, Johnny Smith prostě a další prostě vynikající, Kenny Burrell. No, to, to bylo úplně, to jiný level, ale dneska ta Evropa díky globalizaci a toho, že dnež, jako běžně dneska, já hraju se s Američanou celkem běžně, to znamená, že ta kvalita se dá srovnávat. A když jsem přijel prostě k Mikeu Broadbeamu do studia v Brooklynu, tak se pad Bianky jako Hammondista se tam rozehrával. A já jsem si tak jako říkal, to dělá schválně, jo, že mě chce postrašit. To bylo strašné. To byly hádice normálně, a ještě basy do toho prostě a to. Já si říkal, ty ale tak já nevím, no. Tak jsem si vzal kytaru a začal jsem dělat to samý, že jo. Prostě taky, co, jak nejrychleji jsem uměl prostě hádit se tam to. Tak jsem na tak podíval, nechal toho, že jo. A já mám pocit, že ten první den jsme se docela dost jako oťukávali. Protože v je jako celkem běžný, když máš teda empatický spoluhráče, že dohraješ nějaký solo, který máš pocit, že se ti povedlo, tak ti spoluhráči na to reagují. Jo, že, že ti třeba se ne, jako jenom otočíš a on jako jo, nebo něco jako dobrý ty, Takže uh, tam v těch státech to nebylo prostě. Oni už to nepamatovali, asi asi ta ta komunikace mezi nima asi už nevyžaduje takovýhle je to kompetitivnější prostě do prostředí. Jo, prostě dohraj solo a nic se neděje. Jako. Protože tam hraje to, to dobrý solo prostě každý. Tak jako proč se na sebe tam usmívat jak pitomci? <laughs> <laughs> prostě každý to tam nějak jako odehraje a tak. No. Já myslím, že, že ta úroveň je fakt jako poměrně vysoká. Uh, u nás i, i, v celé Evropě. U nás máme fakt skvělou jazzovou scénu i hodně mladých muzikantů, kteří vyšli z ješkárny. Jsou fakt šikovní. Ono se to postupem času vyselektuje. Já teda, když jsem někoho třeba zkoušel, tak jsem takový známý jako trošku nervák. Dnes už je to lepší. Občas jsem někoho prostě seřval nebo vyhodil, ale teď už, teď už, jako jsem jako klidnej. Teď už se jen tak usmívám, jako přiblble. Co taková třeba francouzská nebo skandinávská jazzová scéna, které jsou v rámci Evropy poměrně dost výrazné i zvukem i tím, jak se to hraje, to vás baví, oslovuje vás to? Ne. Musím říct, že skandinávská jazzová scéna je hodně takový to ECM prostě. A to mě nikdy moc nebavilo. My jsme tomu přezdívali, že ty obaly desek byly vždycky rádoby umělecký, tak jsme vždycky říkali, že nějaká muzika byla v tom stylu, že to jsou poházený klacky na pláži. Jo, taková jako... A poházený klacky na pláži mě nebaví, jo. Ale co se týká Francie, tam musím říct, že mě strašně baví cigánská muzika. Jako, sice na to nevypadá, ale, ale fakt Django Reinhardt jako mě strašně baví a i Birelli Lagren a vůbec ta cigánská muzika i naturelem, Jo, neříkám, že takový to jejich vyřvávání, to ne, ale když to má ten rytmus a je, tam, je v tom jazz, tak je, to, tak je paráda. Hlavně ta kytarová škola je stoprocentně jako zajímavá pro mě, protože oni používají věci v té kytarové hře, které jsou pro mě jako takový, takovým znakem bestarostnosti, jakože salámovosti, že to mají na salámním. Protože ten, ten džango je schopen tam udělat lik, který postrádá absolutně jakýkoliv význam, jakoukoliv souvislost s harmonií. Prostě třeba udělá blululul, jo? A to, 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 jakoby konzervativně přemýšlející prostě jazzovej bílej kytarista moc často nedělá, nebo spíš vůbec. No, takže. Django Reinhardt to je vlastně úplný základ jazzový elektrický kytary a já už jsem to zmínil, že vy se vlastně vracíte k těm kořenům, že používáte jenom ty klasické vlastně lampové zesilovače a původní kytary. má to i nějaký jako důvod vlastně jako zkoumání historie nebo prostě vám to líbí zní? No prostě já si myslím, že každý ten hudebník, který s s tímhle žánrem jako koketoval, ale je to třeba i o folku, jo? nebo o, o, o jiných žánrech, tak si většinou vracej potom k těm kořenům. U mě je to teda poměrně markantní proces. Baví mě to, strašně se mi ty nástroje líbí. A hlavně ty starý lubový kytary. Třeba i teď nedávno jsem pořídil nějakou z 30. let. Cromwella, který se vyráběl od roku 1930 někdy do roku 1940 v továrně Gibsona oni prostě v té době vyráběli pro různé značky. Jako. Jo, asi, asi nebyli vytížení, jako. tak ještě Recording King taky vyráběli v těch letech. A to je nádhera, když, když vám přijde 100 let stará kytara. Je krásná, vypadá vlastně zánovně, když se dochovala. A samozřejmě chce to ho hodně nějaký zásahy kytaráře, protože většinou ty kytary neměly výstuhy, takže ten krk je prostě různě zkroucený ale dneska ty šikovní kluci u nás si s tím můžou poradit, prostě sundají hmatník, <kým> dají tam tu vzpruhu, zase to pod a kytara je prostě krásná jak nová. Nabízí se otázka, kolik máte kytar, která je nejcennější? No, já už jsem z toho sběratelství hodně vystřízlivěl. Hodně kytar jsem prodal, když jsem byl nucený koupit byt v Praze. Poněvadž jsem si říkal, že si chci dělat tady tuto, tenhle ten typ muziky, tak si musím prostě ten byt koupit. Za chvíli budou v Praze nájmy prostě úplně za metr čtvereční, no dva miliony a, a to jsem věděl, že bych se neuživil. Takže jsem, když jsem musel koupit byt, tak jsem hodně věcí prodal. Veškerý LP, veškerý CD, knihy, uh, kytary, komba vlastně, aparáty a co jsem mohl, tak jsem prodal prostě, abych sehnal na peníze ale oni ty kytary, já je nějak přitahuju a oni se ke mně sami stěhují. Takže já jsem třeba měl pět kytar a do roka už jsem jich měl zase dvacet. Prostě mě, a je to vždycky o náhodě. Třeba kamarád Jarda Janecký, vynikající kytarista, taky kytarář, mi říká, hele, já mám tady nějaký starý gypsonky, teďka potřebuji opravit barák prostě ve Slavonicích, No tak se si ji vzal domů, že mu ji prodám. Jo? že jako mým jménem se to bude prodávat líp. No už se si nechal. A takhle, jo, takže jsem mu to zaplatil. Říká, hele, nebo jen to nikomu prodávat, ti nám peníze, kolik za to chceš. A takhle se ke mně prostě ty kytary stěhují. No. Pak je zase prodám a pak tak. Teďka aktuálně mám asi 15 kytar. A nejcennější je určitě Super 400, Gibson Super 400. A potom Gibson Birdland. No, tak bych to tam, eh, S335, ve smyslu jsou to vlastně Gibsony. Je něco jako svatý grál jazzové kytary? Tak rozhodně super 400, to, to, je, to byl vlastně nejdražší Gibson, jo. A ty ceny se pohybují fakt jako ve velkých cifrách. A já to přirovnávám k tomu, jako že si koupíte prostě nějaký drahý třeba pianino, nebo jo, křídlo si taky jen tak někdo nedovolí jako koupit, že jo, za ty peníze nevím, kolik teďka stojí, nějaký třeba, ale určitě to jde do milionu korun. Takže tyhle ty kytary jsou pořád ještě jakoby levná záležitost. Jo? To je prostě nějaký asi čtvrt milionů v současné době. A fajn, ten berle mě stál nějakých ke 200 tisícům a to. Samozřejmě, že člověk nejdřív se to bojí jako používat. Nemyslím tím doma, ale vzít to na koncert a někde to tam takže zásada je vždycky pevný kufr a normálně to zavírat. Když byl tady v Lucerně Mike Landau, který hrál na nějakého starého Stratocastra, což se pohybuje taky v takových částkách, což je divný teda, protože to je prkno a k tomu klacek jako přišroubovaný. Budíš, ale vždycky dohrál jako set, vzal tu kytaru, tam otevřel kufr, dal do kufru a ji do šatny sebou to jsem pochopil tam, jaká je ta úcta k té kytaře, jo, prostě. Takže to dělám taky tak. Až někdo řekne, proč si to nedáš na stojan? Jsme, Jsi si zbláznil nebo co? Stojan se ti převrhne. Jo, já si to dám do kufru, položím to na zem. Po případě si to vezmu ještě do šatny. Jo, to, takhle to je. No a potom samozřejmě, jak se k tomu nástroji chováš, tak on se pak chová k tobě, no. Zmínil jste Baběho Rivolu, a to je vlastně teďka váš aktuální projekt, Předevčírem mám pocit, skončil vlastně hit, hit, hit na album Blues Dřevorubce. Bylo to na Hit Hitu, říkám to správně? Asi, ano, jo? ano. Blues Dřevorubce, což vlastně jsou uh, vámi zhudebněné texty Vabyho Rivoli, které buď nebyly zhudebněné, anebo se ta melodie nedochovala. Jak vlastně tenhle ten projekt vznikl? Úplnou náhodou. To v tom nebyl žádný kalkul a v podstatě ani být nemohl, jako jo, protože to v podstatě se to pořád pohybuje v nějakým menšinovým žánru, akorát, že tady to trošku jsem překlopil do toho trampského swingu, jo, ale necítím to jako něco mimořádného. Prostě Alan Rivola, který je mým kamarádem dlouholetým a občas jezdím na hazard, takže se známe i s Mikym a s celou tu osadu Zlatý klíč, ale to s tím nemám si moc společného. ale mě prostě věnoval ty dva zpěvníky krásný, takhle tlustý bifle, že to je kompletní dílo, včetně těch textů, písniček. <hým> <hým> Dlouho se teda nic nedělo. Měl jsem to na chatě, občas jsem to otevřel, prolistoval, nebo si nějakou písničku zahrál. No a pak mě zaujaly, že jo, ty, ty, texty, kterým tam nebyly, nebyla hudba, No a Blues Dřevorubce byla vlastně v oběhu úplně první písnička z roku 1957, když byl jako na vojně a dělal prostě v lese. No, jako dřevorubce, takže to nazval Blues dřevorubce. Ty jeho texty jsou nádherně pointovaný a já ho považuji za nejlepšího prostě českého básníka. Jo? Takže bylo, byla to pro mě taková jako i osobní uh, podtá, tomu Vabimu, jo? že jsem si říkal, že jsem ještě snad v životě neslyšel dobře natočenou a zahranou tramskou desku. Nechci, aby se někdo urazil, ale myslím v tom profesionálním jako ranku, jo? Že, že tam je to prostě perfektně zahrané. Jak se si vybral samozřejmě spoluhráče z jazzové branže i z Bluegrassu, prostě ty špičkové hráče. Hraje tam třeba Benjo Jarda Jahoda, prostě naprosto virtuózní hráč. Jo, vlastně. A udělal jsem takovou desku, no, takže to, to, Alan byl překvapený, jakože, že já říkám, no já už mám 12 písniček. Říkal, to si děláš kozy. Říkám, no tak to je, prostě tak se to začalo pak řešit. Trošku do toho ještě zasahoval Miky, který se obával spíš, jestli jsem nevybral nějaký špatný texty jako špatný z jeho pohledu, protože on úplně zdaleka celou tu vabího tvorbu jako ne. Nějak jako ne, nemá rád, jo, jenom někdy. Ale to už bylo pozdě vlastně, protože už to bylo skoro natočený, takže. Některé ty písničky Rivoli jsou skutečně z Lidově, hrávají se no. u táboráku, Hejnovrna a tak podobně zná to vlastně každý, kdo hrál někdy u táboráku na akustiku. Neměl jste z toho respekt, že vlastně jako berete texty písničkáře, který je takhle výrazný pro tu generaci vlastně trempů. Neměl. A vycházel jste z toho nějak, jako snažil jste se přiblížit to vlastně třeba tou melodikou nebo harmonií, tomu, no, co tam dělal? Já jsem se nemusel snažit. Ono, ono k těm textům to samo jako šlo. Navádí jo. to. Jo, navá navádělo to, takže já jsem prostě udělal ty písničky tak, jako co házeli vlastně ty Vabyho texty, jo. To je jasný, že jsem to nešlo dát úplně do jazzové muziky, to by bylo nějakým způsobem invalidní, Jo, tak, tak jsem se nechal uníst, představil jsem si, jak sedím na té Oslavce někde nebo na Sázavě u Vohně a pro, a pro po všechny ty písničky jsem napsal pod Daglesku, já mám obrovskou Daglesku na chatě, potom mám takovou pergolu a tam prostě vždycky si jako ve lednici lahváče a prostě tam mě to všechno napadlo. Ani jednu písničku jsem nenapsal v Praze. Všechno na Sázavě. Takže to už o něčem svědčí, že vlastně tady bych na to ani neměl náladu. Jako jo. Když tam jsem byl třeba dva dny už jako e, třeba sám, a, e, což si neskutečně užívám tady ty chvíle, vypnutej telefon a, a najednou začnou naskakovat jiné věci, prostě jiný rozměr. Crowdfunding byl úspěšný, 105%, myslím, že jste celkem vybral. Co bude teďka následovat vlastně? No teď to musíme hlavně rozeslat. Z čehož se asi po takže už je to natočené, všechno? Všechno už je to je natočený. Dneska mi akorát volali, že vinily budou do týdne. Uh -huh. k bude v Brně, to organiz, organizuje vlastně roveři brněnští. A v Brně je taková největší, bych řekl, základna těch rivolofilů, nebo k tomu říct, tam, tam dělají různý ty. A tohle to i bude v rámci letokruhů, jo, čili poselství nějak Babiho, tak se to jmenuje. Takže tam se těším, tam bude spousta, prý je to vyprodaný, takže tam bude ten křest té desky. No. Vy jste sebou ale vzal jsem na natáčení taky vinyl Eldorado, což jsou vlastně taky tramské písničky. A, takže vlastně vy se od toho jazzu teď víc vracíte k tomu trampingu, který tam má Tak tukání. Eldorado jsem vzal pro vás, především vinil, vinyl, protože každý nosí CD. Jasně. Jsem se ráno koukal, tak já si přinesu prostě to. To je dvojalbum. <laughs> to je dvojalbum a není to trampský vůbec. To... Je takzvaně uh, poťouchlý blues, bych řekl, takhle nějak. Je to album v angličtině a je teda zpívaný. A to ta píseň Eldorado je naprosto. No, já nevím, to je jak Jim Carrey nebo něco. Prostě si tam dělám trošku prdel uh, sám ze sebe. Jo, že vlastně uh, je to píseň ve španělštině a jinak byt, je, je to plas, vlastně takový, jako by. To jste, pokud jsem sám textoval, že jo? Ten... Ano, ano. A, a, slátal jsem tam prostě pátý přes devátý, co mám rád, což v podstatě ho, o, mě hodně vypovídá. Já se vlastně neštítím skoro vůbec jakýkoliv žánru, kromě dechovky, poněvadž na nic netroubím, že jo? Saxofon jsem nedostal. Takže je to taková na prostě různých žánrů s přesahem do jazzu. Jsou tam výborný děchový aranže, co dělal Osian Roberts. A prostě, však uslyšíte s vám je to pod deska. No. Já děkuji za a za rozhovor. Mějte se hezky na shledanou. Jo, Já taky děkuji. Děkuji za pozvání. Jestli se vám pořád on -air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary